Takže čau lidi, já vás vítám u moje další hry, která se jmenuje Pasivolk. Je to onlineovka na internetu a je to hra s naším prezidentem panem Milošem Zemanem. Jsem Kunda tam, Kunda jsem. Pane prezidente, ty nám upadla cigareta. Kunda. Tak, tady máme ochranu, tady zimní. Viróze. A kdo ví, kolik pan prezident měl těch becherovek? Tak a jdeme. Ale i tak vám nechám tuhle stranu v popisku videa. Je strašně dobrá. Dobře, Miloši. Olej. Ještě to neruskej. Hlavně nesmíme hodit hubu. Jaj, Miloš hodil držku. Kuba. Tak lidi, a vidíte, takhle se nám podařilo zabít pana prezidenta Miloše Zemana. Byl bych rád, kdyby to bylo takhle i doopravdy. Tady se s vámi loučí Fankon HD. Byl bych rád, kdybyste na videu zanechali like i odběr. Tak, čauky.